Mojemu slavnému publikum, že se tu dnes jakožto při slavné pouti prouzovat bude znamenitá, nikdy předtím nevydaná komedie na provaze na koně a na zemi, když tu zvláště sličná Esmeralda Salamanca provádět bude znamenitá neslychané skoky, pak opravdu vyjeden indiánsů vajdánských ostrovů, 50 tisíc milců vzdálený, polikat bude žilé, nebe, bydličky a nože, načiž pak vystoupí nejznamenitější kus. Totiž živý amerikánský medvěd bude se prorežírovat i slavnému publikum se zvláště drežírovanými kumšty a konečně se slečnou Salamankou sem zvláště z Frankreichu přiveženým kankánem, ku kterému už to představení slavné publikum. Se vší úctou a vážností se zve, však malou zkoušku uhlídá slavné obecenstvo i hned. Hola, začněte!